Válka se blíží. Dokázali jste, že se ani nedají zabít. Vážně si myslí, jestli pro tebe přijdou, až padne první výstřel. Na jaké straně budeš chtít být? Neříkala Charlie, že už nemáme brát drogy? Vítejte v Husband hotelu! Mějte se, mrtky! Je to tady samej šunt. Je to konečně čas vás poznat, princezno. Jak to vidíte s vaším vyhubení? Budete chránit všechny? Nebo jen své oblíbence? A ty jsi kdo? Mé jméno je Baxter. To je jako nový srpenček? Ne! Hej, uchyle, pratky pryč z hrudníku. Zpívat a pak brečet nám jde nejlépe. Vykoupení je možné. Všichni si můžeme zasloužit cestu k lepšímu životu. Moc práce. Já myslela, že jsme tady pro zabíjení andělů. Zabijte mě. Mám lepší plány s tím Husband hotelem. Můžeme použít jejich pověst a zahájit povstání proti nebi. Máme šanci se stát bohy. Kdo je se mnou? Já vím, že mi to neuvěříš, ale nechápu to. Box podněcuje bal? Tebe už nám nechce ubližovat, musíme ho zastavit. Ejbu, jako vůdce armády, co navrhuješ? Na tohle jsem nebyl připraven. Nikdy jsem neměl rád to děcko. Je slabý. To se mi povedlo. Myslíš si, že dokážeš svrhnout nebe? Tím si ani nedokázal, že jsi nejsilnější v pekle. Chtěj si anděle hrát? Připravte je. Už jsme čelili nemožným překážkám. Společně to dokážeme znovu. Nifty, řekla jsem ti, abys hlídala hotel. Co jsi tady celou tu dobu dělala? Tohle. Teď mají prostě a dýchací cesty, takže ty můžou hrát na nástroje. To není zas tak špatný.